vás u dalšího pokračování Mickeyho rozumu. V předchozích dvou dílech jsme si povídali o slunovratových bylinách a rozebrali jsme třezalku tečkovanou a peliněk černobíl. V tom dnešním díle se z té běžné reality přesuneme hodně do světa mýtů a pohádek, neboť tou dnešní bylinou bude přímo legendární slunovratovou bylinou je kapradí. Naši předkové si vyprávěli pohádky a legendy o tom, že na slunovratovou noc nebo na svatojánskou noc rozkvétá kapradí zlatým květem a kdo ten zlatý květ najde a nazbírá, tak tomu propůjčuje tajemnou a kouzelnou moc. Bude rozumět například hlasům zvířat. Nezapomeň, že je dneska svatojánská noc. Vyprav se za ovečkou níž k potoku. Do kapradí. Dneska o půlnoci na chvilku rozkvete zlatým květem. Zlaté kapradí. Málem bych zapomněl. Já jsem o něm od malička slýchal, strýčku. Strýčku? Strýčku? Kapradiny patří spolu s přesličkami a plavůněmi mezi nejstarší rostliny na zemi. První kapradiny se objevily na Zemi už před 400 miliony let. Když se v dnešních lesích setkáte s přesličkami, plavůněmi nebo s kapradím, díváte se vlastně na poslední žijící potomky tohoto nejstaršího rostlinného světa. Já tady shodou okolností jednu pravěkou kapradinu mám na tomhletom kameni. Nevím, jestli to bude na tom videu dobře vidět. Ale tady je takhle jeden list kapradí a tady někde je druhý. Takže když si uvědomíte tu starobylost téhleté rostliny, tak musíte uznat, že si kapradí ten vstup do našich legend a mýtů rozhodně zaslouží. Tak po. Viděli jste? Kam padlo to zlaté zrnko? Zapadlo mu za pentli klobouku. V těch slunovratových legendách se hovoří buď o kouzelném květu kapradí, anebo o kouzelném semeni kapradí. Legendy o semeni jsou té skutečnosti trošku blíž, protože jak známo, kapradí nikdy nekvete. Kapradí se rozmnožuje výtrusy, které se tvoří na spodní části jeho listu. Výtrusy jsou takový jemný prášek, který bývá u kapradí uložen v takových kulovitých váčcích, kterým se říká ostěra. Když jsou výtrusy už zralé, ostěra praskne a ten prášek se vysype. A k tomuto dozrávání skutečně u kapradí dochází přibližně v období letního slunovratu. Sběr zlatého květu kapradí nebo zlatého semene kapradí
Nebyl ale podle legend vůbec jednoduchý. Museli jste se za ním vypravit do temného lesa těsně před půlnocí. Potom jste museli položit bílý šátek pod kapradí a čekat, zda se uděje zázrak a před vašima očima rozkvete zlatý květ a vy ho potom zachytíte padající nebo to padající semínko do toho šátku. O ten kouzelný květ ale měli zájem nejenom lidé, ale také zvláštní tajemné lesní duchovní bytosti. Proto se někdy sběr zlatého květu mohl stát i velkým duchovním zápasem. Lidé proto často se ochraňovali při jeho sběru tím, že kolem sebe například kreslili ochranné kruhy nebo zapalovali hromničky. Pokud ale potom přeci jenom někdo uspěl a zlatý květ získal, byl svědkem velkého divu. Spatřil prý na chvíli tři slunce a celý les se rozsvítil jako ve dne. Získal také zvláštní schopnosti. Měl neuvěřitelnou moudrost, jasnost, hřivost, dokázal být neviditelným, dokázal nacházet zakopané poklady a podobně. Nejzajímavější legendu o zlatém květu kapradí si vyprávějí v Německu. Podle této staré pověsti na den svatého Jana kdysi jeden lovec v pravé poledne vystřelil proti slunci šíp z luku. Slunce zranil a ono ukáplo tři kapky krve, které lovec zachytil do šátku. Když se kapky sluneční krve dotkly šátku, proměnily se v květ zlatého kapradí. Z této legendy krásně vyplývá ta souvislost mezi zlatým květem kapradí, mezi slunovratem a sluncem. A to je asi všechno, co si dneska k této kouzelné bylině řekneme. Těším se s vámi na další setkání u Mikyho rozumu zase na nějaké jiné téma. Naschledanou. V stínu kapradě nespal, svět pod hlavou měl. V stínu kapradě nesnil, vím o mě ne, že zvonících spal, vyšlámal se den. Kéž by do spánku mě vzal, jen pro jednou jen. Víly možná v hlavě měl, snad umřít si přál. Rej těch rukou, nohou těl, čeleda. Stínu kapradě nezhas, měl na čele šrám. Z touhy vílám na pospas, já
dál.